Měl jsem to tušit. Ne, tati! Byl jsem slepej. Tati! Měli jsme dohodu. Jo, ale to bylo předtím, než se to zamotalo. Ten tvůj výkon v aréně byl jenom trik? Jen lež? Ne, měl jsem ti to říct mnohem dřív. Potrestej mě, můžu za to já, ale bez zubku nech být. To je ten drak. O něj si děláš starosti. Ne o lidi, co s málem zabil? Není nebezpečný, jen mě bránil. Vzali ti matku, pro bohy živé! Kdyby teď viděla, jak se s nima paktuješ, když zabili stovky z nás! My jich zabili tisíce! Jenom se brání, nic víc! Musí na nás útočit! Když nepřinesou dost jídla, bude potrava z nich! Na jejich ostrově něco je! Drak, jakýho jsem neviděl! Na ostrově? Ty jsi viděl hnízdo? Řekl jsem hnízdo? Jak jsi ho našel? Nenašel! To bez zubka! Ten ostrov může najít jenom drak! Ne. Tati? Ne. Nevíš, s čím si zahráváš, nic takového si ještě neviděl. Tenhle boj nevyhraješ! Nemůžeš mě aspoň jednou v životě poslouchat! Spřáhnul se s nima proti nám. Nejsi jeden z nás. Nejsi můj syn. Připrav se lodě! Ráno vyplujem!